Ostřílený stratég Marian Jelínek se nedávno stal posilou bruslařského klubu Mladá Boleslav. V posledních 5 letech působil jako kouč a nyní ho čeká trochu jiná role. Lákala ho mimo jiné spolupráce s trenérem Františkem Výborným. Bylo to po telefonátu s Frantou Výborným, který mi volal už 14 dní po tom, co jsem odešel z Liberce. A potom jsem se rozhodl, že bych teda šel po rozhovoru s ním, ale nebylo jednoduchý z Liberce se uvolnit, protože jsem tam měl platnou smlouvu do konce sezóny, takže to chviličku trvalo, až v polovině ledna Liberec dal svolení, takže jsem se tady objevil. Proč? Těch důvodů je celá řada, ale ten hlavní je, že s Frantou jsem ve Spartě začínal ve vrcholovém hokeji, takže vlastně v uvozovkách mu to jakoby dlužím, takže když projevil zájem, tak jsem dlouho neváhal. Marian Jelínek působí jako manažer hráčského rozvoje, pomáhá A týmu, ale i mládežnickým celkům. Myslím si, že tady ta práce, co jsem měl zatím možnost vidět pár tréninků a pár utkání, tak je na velice kvalitní úrovni, velice fundovaní lidé to dělají a myslím si, že mladoboleslavský hokej mládežnický jde dobrým směrem. Já jsem přesvědčený, že junioři dneska, i když dneska sice prohráli, tak porazit v Plzni Plzeň a Kladno tady a tak dále, ukázali ke konci sezóny velmi dobrý výsledky. Viděl jsem tady starší dorost, tak taky musím říct, že hezké utkání, takže znova opakuju, myslím si, že jde dobrým směrem a oprávněně si žádá o statut akademie. To A tým v současné době bojuje o návrat mezi elitu. V první lize drží první místo a nejdůležitější zápasy má před sebou. Marian Jelínek ví, na čem je potřeba zapracovat. Já si myslím, že mladoboleslavský hokej, pokud mluvíme o A týmu, tak v současnosti je v takové ty pozici, já bych řekl, po posvícení bejvá něco, protože samozřejmě po těch úspěších, myslím tím letošní sezónu, kdy vede relativně jednoznačně vede první národní ligu, tak všechny týmy sem přijíždějí už s obavama a s daleko zajištěnější obranou a koncentrovanější a to je to, co právě současnému týmu podle mého názoru chybí, taková ta hladovost a trošičku pokora k tomu, co hokej vyžaduje. To znamená, když to řeknu trošičku s rezervou, tak příliš lehce se dostal do pozice, v jaký je a někteří typy hráčů nebo neunášejí, to znamená nedokážou konsekventně dále se zlepšovat, takže je dobře, že ty porážky přicházejí teď a je ještě čas si to uvědomit a spadnout zase na zem a začít tvrdě pracovat. Pokud Mladá Boleslav zvládne play-off, přijde na řadu očekávaná baráž. Tam by bruslaři mohli teoreticky narazit na Liberec, kde Marian Jelínek působil. Samozřejmě, že ta otázka se nabízí, protože jsem tam pracoval, ale myslím si, že to žádná velká výhoda není. Za prvé se obměnil kádr, za druhý tam proběhli už 2 trenéři za mnou, takže z toho důvodu si myslím, že i herní projev toho mužstva bude jiný, ale určitě nějaký hráče tam znám, ale myslím si, že to až tak markantní výhoda není. Hokejový odborník Marian Jelínek dlouhé roky spolupracoval s Jaromírem Jágrem. Na to samozřejmě rád vzpomíná. Vzpomínám na to samozřejmě pozitivně, protože to byly úžasné chvíle, dostal jsem se do situací a mezi lidi, a kam bych se asi za normálních nebo určitě za normálních okolností nedostal od Bílého domu počínaje až k vyhlášení cen, hráčských cen do Toronta přes kabiny NHL a možnosti být přítomen tréninkům a utkání, takže samozřejmě to byla veliká škola a veliká škola byla i to s Jardou pracovat, protože jsme se navzájem obohacovali a určitě mi to otevřelo oči nejenom v hokeji, ale vůbec jako i do života.